Ano? Neruším. Mm-mm. Co je? Nic, jenom... že už jdu spát. Tak jo. Dobrou. Dobrou. Milane? Co je ti? Nic. Přece poznám, když tě něco trápí, ne? Hele, něco s holkama? Máš nějaký problém? Já ne. Tati, odkud znáš Andreu? Vše jakou Andreu? Nedělej se. Kratochvílovou. Chodila se mnou do třídy. Na večírku se s tebou fotila. Nevzpomínáš si? Možná, matně, proč? Taková dost hezká, dlouhý světlý vlasy. Trochu vyzývavá. Mohl bys si vzpomenout? Spíš s ní. Počkej, co to plácá? Ty jo. Víš, že bych ti málem i věřil? Ale co? Ne, fakt. Kdybych to neviděl na vlastní oči, tak bych ti to normálně sežral. Ježíš, ale já nevím, co jsi viděl a co... Tebe. V jejím foťáku nevymazala si tě totiž. Má úplně stejný foťák, jako si dal mě. Milane, i kdybych někdy s nějakou holkou něco měl, tak je to vždycky jenom moje věc. Tak to teda není. Protože já se nedokážu před Lenkou tvářit, jako že se nic nestalo, i když to není moje máma. Já ti přísahám, že jsem nikdy... že s žádnou Andreou nic nemám. Když nemáš, tak nemáš. Aspoň nemusíme dělat, že se nic neděje, protože se vlastně fakt nic neděje. Já nevím, já opravdu nevím, pane redaktore. Nevěřu, že volám někdo. Ne, já s lidma vycházím dobře. Neříkejte mi, že jste nikdy nikoho nenaštval. Ale ne, tak to musí být nějaký nedorozumění, nebo zkrát v elektrice. Hele, vyšetřování je k na nás, jo? Tady už asi otisky nebudou, tak to nějak prohlídni. Prosím tě, udělej pár fotek. Tak co je? Mně se zdá, že ten Dvořák kecá, že se něčeho bojí. Nemohlo tam být nějaká nálož? Ty jsi fantasta, to auto normálně někdo polil benzínem, škrtl sirkou. A co nějaký pojišťovací podvod? Spíš si myslím, že po něm někdo jde, to víš, majitel firmy na likvidaci odpadů. No, tu teď bude potřebovat. Toho teď necháš na pokoj, zmáčknu si ho sám. Jinak ti příště nezavolám, jasný? Nevl mě, ale já o tom zatím nemám co napsat. No to mi neříkej, palický útok, nešťastná náhoda, děti si hráli ze sirkama. Hele, víš, co mě můžeš? Ty mě taky, čau. Já se tady ještě mrknu. Tak co? Dobrý večer, paní, prosím vás, vy jste to viděla? No viděla, já tady v tom baráku, to byla hrozná ráda. A co jste viděla? Viděla jste nějakého člověka? Co se děje? Máte vyplej mobil, šéfe. Já vím. Je noc. Co pak hoří? Právě, že hoří, ale Dvořákovo auto. Já tomu nerozumím. Co? Volal Fist celý rozradostěnej, co vymyslel. Jak jsme mu řekli, že to s tím lomem spěchá, že ho od toho Dvořáka potřebujeme nutně co nejdříve získat, no tak, no, tak on mu zapálil auto. Ježiš, ten Fist se pomáhá, pojď. Teda Jeřábku, jestli tohle praskne. Co chtěl? Ale nic. Nic ve dvě ráno. Vašku. Není v tom něco, co by... To víš, že ne. Spí, prosím tě. Děkujeme. Takový slavnostní okamžik. A my ho málem zmeškáme. Tak pojď dál, princezno.
Podívej, ten luxus máš celý autobus sama pro sebe. Kolik platím? 6 korun. Z jakého prdu zase? Z tohohle se máme posadit na zade? Kde úplně stačí, když si sednete na židli. Jestli jsem tomu správně rozuměl, tak někde blaflo auto. Na to je všecko. Tak to jste tomu rozuměl špatně. Protože než to blaflo, tak si sousedka všimla, že se kolem toho auta motá nějaký chlap. A ten Dvořák, to je ten, co mu to zhořelo, tak má doma funglový bezpečnostní dveře, klepe se jako ratlík, rodinu poslal předevčírem na dovolenou a vyšetřuje to kriminálka. Z čehož vy bryskně usuzujete, že ve městě řádí mafie? Z čehož já bryskně usuzuji, že to auto nevzpláhlo samovolně? No, prostě senzace za každou cenu. Můj zdroj, pane Jan. A váš zdroj! Nějaká bába, která to všechno prospala a teď je ochotná odpřísáhnout, že to viděla z okna. Z vašich reakcí bych usoudil, že jste to auto zapálil vy. Vidíte? Vidíte? To je typická ukázka vaší tvůrčí metody. Vážení, tak tohle je přesně ten druh spekulativního, ničím nepodloženého materiálu, který my tisknout nebudeme. Laskavě se všichni na to podívejte. A pro vás mám, pane Kadlec, něco jiného. Je to bomba. Je to trhák, jak vy říkáte. Aha. A o co jde? V domově důchodců manžele Jarouškovi slaví zlatou svatbu. Běžte tam, prosím, a napište mi o tom 20 řádeček. Tolik? Máte pravdu, radši 15. Já už nechci, Jaro. Ne, fakt ne. Já mám zítra tu zlatou svatbu. Nekecej, dej si. Jsi myslel, že ty piješ jenom nealkoholický pivo? Správně, nealkoholický pivo a tuhle vodku. To je totiž fasuník, víš? No tak. Smirnov to zrovna není. Víš co, chtělo by to něco... Zakušať. Hmm. Tak zakušať, nevím, jestli bude co. Něco koukni. Podívej. Věrata. Asi teprve přinese dátku. Ty Honzo, víš, jak jsme mluvili o tom? O čem? Kdybys věděl o nějaký fušce. Třeba i jednorázovce. Jasně. Dej vědět. No jasně. Člověče, já jsem na tom teďka fakt blbě. No a manželka to všechno neutáhne, víš. My ohlku a manželka za dveře. Běruško, ahoj! Dobrý večer. No, vítám vás. Kde je Hanička? Ta spinka je jako budulínek. My jsme tady s Honzou trochu nacvičovali, víš. No, to je od vás hezké. A na co? No, na ten večírek, co chystáš pro místní honoraci, pro zelený vdovy. No, bys o nich neměl mluvit. No a proč ne? Dík, je to pravda. Představ si, každý týden pořádají babský dejchánek u jedný z nich. No a tenhle týden to hold vyšlo na nás. Věra je z toho úplně vedle. Z tebe jsem vedle, víš. No tak pojď, maminko, a dej si s náma taky jednu skleničku. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tady. Myslíš, že tohle to těm holkám můžu nabídnout? Proč ne? Ahoj. Je dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Kde pak jsi byla? A s Milanem. S Milanem. Jak pak se má? Už jsem ho dlouho neviděla. A jak by se měl, učí se na přijímačky. No vidíš. Ten se snaží dělat rodičům radost. Nechtěla bys nám ji taky udělat? Ale mami... Naše Martinka totiž trucuje. Odmítá nastoupit k nám do laboratoře, dovolíte, kde je pro ní úplně volné místo, ale chce dělat grafičku. Aspoň bych to chtěla zkusit. Přitom na to nemá ani školu, ani zkušenosti, nic. Za to je jak beran. To by mě zajímalo, po kom je. Po kom asi? Já myslím ale, že grafik to je teď docela perspektivní povolání. Prosím? No, pokud vím, tak o dobrý grafiky se teď firmy perou. Vy mluvíte o zkušených profesionálech, ne o naivních začátečnicích.
Paní Lukešová vyděláte, jako kdyby se Martina chtěla stát hvězdou pop music. Ona chce být grafička, jestli na to má talent, tak to není vůbec nemožný. Děkuju. Prosím. Já vám taky moc krát děkuju. No, tak si pojď dát ještě do druhý nohy. Já myslím, že je nejvyšší čas končit, ne? Tedy pokud pan Kadlec tady zase nechce u nás bydlet. Tak musím říct, že už jsem o tom i přemýšlel, ale jak jste přišla, tak jsem to vzdal. Nechcete svíst? Kam jedete? Do Prahy. Tak daleko asi nechcete, co? No, mě to sice za chvilku jede, ale s váma to bude asi příjemnější, že jo? Co tak po ránu? Já myslel, že koncerty se dávají hlavně večer. No, to je pravda, ale já mám nějaký jednání ve Filharmonii. Fakt? Mám gratulovat? No, znáte to. Nechval dne. Aspoň, že někomu tady něco vychází. Copak? Tlučník? S tím má můj táta taky problémy. Spíš vodka. Jenomže tolik jí zas nebylo. Tak to budou játra. Máte recht. Pito je pito. Máte pěkný auto. No jo. Nemám mám zastavit. Radši. Ne, to je dobrý. Tak ještě jednou děkuju za svezení. Není zač a jestli vám můžu radit, tak zkuste zajít k doktorovi. Taky by to mohl být slepák. No, tak zlý to snad nebude. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Kdo to je? To je soused od vedle. Asi se špatně vyspal. Mě teď spíš zajímá, jak ses vyspinkal ty? Dolce amoros. Takže, jak jste se spolu vlastně seznámili? No, to bylo tenkrát. Na pouti. Ve Svatoňovicích. Pamatuješ, Marto? Jak pak by ne. Nechcete kafe, pane redaktore? Vypadáte nějak přešle. Ne, děkuju, to víte, já jsem to asi včera trošku přehnal, ale nechce kafu, děkuju. To bývali tenkrát nějaký poutě, to ne jako dneska. Krava, že by z toho člověku praskla hlava. Děti, co tam fetujou, kdepak. Dneska už neumí nikdo udělat pořádnej perník. To je pravda. To, je to pravda. Tam napište. Jo. Takže na té pouti jste se vlastně seznámili, jo? A co čaj? Nechcete? Ne, jste strašně hodná, děkuju. Na pouti, v Lamačovicích. Zakoukal jsem se do ní na první pohled. Málem jsem jí tam vystřelil to. Růži? A ne, voko. Voko! Já jsem býval hroznej střelec. A za jak dlouho jste se potom seznámení vzali? No to bylo tak. Potom, co jsme se v těch Mukvaldicích na pouti viděli. No, nějak potom, co Vincek spadnul do jezu. Do jezu? No, všichni si mysleli, že je mrtvej. Pak Vincek má děsnou kliku. Předevčírem se ožral tak, že by to každýho jiného položilo. Jemu jenom vypumpovali žaludek a jede dál. Neříkejte. Ale vraťme se... No, můžete se ho zeptat. Jo. Leží tady, na prvním patře. No, dostal nejhezčí pokoj. Pak Vincek, to je klikař. Chcete říct... Promiňte, chcete říct, že se nějak hodně opil přímo tady? Já jsem myslel, že tady na vás dávají pozor. Já myslel, že jste tady kvůli té zlaté svatbě. Tak to samozřejmě taky. Proč vás neberete to osobně? Já si to neberu osobně. Mě by jenom zajímalo, jak je možné, že v ústavu, který se tolik honosí péči o své pacienty, se někdo opije tak, až je z toho málem otrava alkoholem. To nebyla otrava alkoholem. Řekl jsem málem. Málem je velice široký pojem, víte? To bych já taky mohl říct, že už vás mám málem plné zuby. Chápu. Takže když to nebyla otrava, co to tedy bylo? Málem už byste měli. Takže vy to nevíte? Samozřejmě, že to vím a samozřejmě, že vám nebudu vyprávět o zdravotním stavu každého pacienta. Má úcta. Naschledanou.
A málem jsem mu poděkoval. Nemusíte mě ohlašovat. Opravdu, šéf o mě ví, on bude šéf rád, skutečně. Já ti zavolám. Co tady chcete? Tak, tady to je. Super. To smlouva. Dvořák mi to podepsal, takže od teďka patří lom mě. Teda vlastně vám, jo? Ale za jakou cenu? No, říkal jsi, abych přitlačil, tak jsem přitlačil. Fiřte! Existují určitý hranice, přes který jít nejde. A vy jste ty hranice překročil! No, já jsem dělal, co jsem mohl. Zapálit někomu auto, to jsem u vás neobjednal. Vždyť to je na kriminál! Na kriminál, no já jsem myslel, že... Myslel jste blbě a rozhodně už sem za mnou nechoďte. No, moment. A už vůbec ne sem do kanceláře. Pan Fiřt odchází. No chtěl jste lom, máte lom. Dvořák čeká na prachy a... Já na svou provizi. Dobře, dobře, ty peníze dostanete. Od Jeřábka v hotovosti. Doveze vám je osobně. A až utichne ten rozruch kolem toho schořelého auta, tak ten lom převedete na mě. Přes třetí osobu samozřejmě. No počkejte, a co dál teda? Prostě teď pro vás žádnou práci nemám. Nemám. Když tak se ozvu sám. Tak přesně tohle říkám ženským, když je chci poslat do hajzlu. Jo? Aspoň vidíte, jaký to je. Pro dobrotu na žebrotu. Ahoj, Magdi. Narušíme? Ale ne, vůbec ne. Už na vás čekám. To je doba, co jsme se neviděli. Naposled jsme se viděli na svatbě sestřenice Evy. Nebo to slavila rozvod? To byl pohřeb, má milá. Pohřeb. Ale tety Máši. A. Ty jsi nějaká zhubla. To víš. Láska dělá divy. Mm-hmm. No vidíš, a já blbá držím diety. Pan doskočil. To mě těší. Už jsem o vás hodně slyšela, pane Doskočile. Doufám, že v dobrém. No samozřejmě. Přivezl jsem nějaké demosnímky, jestli máte zájem. Ne. To nechám na panu dirigentovi. Dobře. Neposadíme se? Ne. Já vás tady nechám samotný. Mám toho furu před sebou, schůzky, nákupy, znáte to? Znám. To. Tak já poběžím. Nebuď na něj moc přísná. Pa. Brilantní. Opravdu skvostné. Vážně. Jistě. Jste David Copperfield naší novinářské scény. Napsat článek o zlaté svatbě, ve kterém o ní nepadne ani slovo, a místo toho se tam rozebírá nezodpovědný personál, to je opravdu ukázka žurnalistického mistrovství. Mám ty pozitivní zprávy nějak nejdou. Nejdou. Ale naštěstí jsou tady o toho jiní. Dostanete úkol. Jednoduchý úkol. 15 řádečků o zlaté svatbě. Zadání opětovně nesplníte. Nečekal jsem, že budete sdílet můj názor. Já jsem si prostě jenom myslel, že by to třeba mohlo být zajímavější. Ale prosím, jistě, když chcete, tak tady máte tu vaši svatbu. No vidíte, že si rozumíme. Ten původní článek mám roztrhat já, nebo si to potěšení necháte pro sebe? Počkejte, tak mě napadá, když nám vypadla ta zajímavost o chovu těch papoušků, že bychom tu vaši verzi na tu osmou stránku mohli zařadit. To by bylo skvělé. Moc vám děkuji, to je od vás přímo akt milosrdenství. Můžete to tak brát. Tady! Tak co, jak to dopadlo? To vypadá jako ano. Za 14 dní začínám zkoušet, jseš úžasná. Co já, ty? Já jsem tě jenom představila. No, jenom se nepoceňuji. No, tak to rozhodně nemám v úmyslu. Na čem jste se domluvili? No, začnu tím listem a pak se uvidí. Spíš uslyší. Dostal jsem nápad. Teď jsem napnutá. Co takhle? Noc v Praze? Aha.
Dobrá večeře. Při svíčkách. Slušnej hotýlek. Neslušnej hotýlek. Baku! Pojď se podívat. Baku, no co to máme? Podívej se. No pojď se ho nepodívat. Co tady je? Baku! Ahoj, Milane. Jak jsi dopad? Opatrný. Asi blbě. A to říkáš vždycky a pak... Baku! Vašku, pojď se podívat, to bude dvojka. Opatrně. No, myslím, že tentokrát jsem to totálně podělal. Ale... Nesmysl. Co pak si odevzdal prázdný papír? No to ne, ale... No tak vidíš. Tak dokud nepřijdou výsledky, tak se nepláš. Já ti věřím. Jo, to je fajn, že mi věříš. Škoda, že já nemůžu to samý říct o tobě. Cože? Nic. Že je to fakt pěkný, kotě. Co je mu? Nevím. Nemám sebemenší tušení. Není v tom ta Martina? Víš přece, jak ty lásky prožívá. Jako když se zamiloval do té Andreji. Jaký Andrej zase? Vždyť víš, byla taky na tom maturitním večírku. To nevím. Taková ta hrozně afektovaná. Akorát hodila za nos. Prosím tě, a to ti všechno řekl Milan? Samozřejmě, že ne. To vím od nesvadbový. Já zase všechno vyzvěděla od Ilony, co kamarádí s jejich Alešem. To je úplná špionážní síť. Hele, na tohle já nemám buňky. Dobrý den. Dobrý. A, už to máme. Vzor investigativní žurnalistiky osobně. Mohl byste mě laskavě nechat aspoň dojíst tu koblihu? Bohužel nemohl. Bohužel pro mě? Bohužel pro naše noviny. Pane kolego, proč jste si řádně neověřil veškerá fakta, jimiž jste operoval v tom článku o zanedbání péče o seniory? Jaká fakta? No ta například, že pana Srbka nikdo nenechal opít. Jeho ošetřující lékař mu jednu skleničku povolil. Jakou jednu skleničku? I ten dědek měl otravu alkoholem, museli mu nechat vypumpovat žaludek. Mluvil jsem s ředitelem dotyčného ústavu. Hned ráno mi telefonoval a požaduje po vás omluvu, respektive po nás. Ale prosím vás, teď je to celý úplná blbost. No, takže tolik k mé chvilkové slabosti, kdy jsem na okamžik podlehl dojmu, že jste schopen zodpovědné práce. No. Nevinného panáka v kozácké vodky uděláte hned záležitost. Moment. Vy jste řekl, že ten Srbek, on se opil z kozácké vodky. No a co? Aha. No jo. Moment, ještě jsem neskončil. Tak to ještě uvidíte, co se dá udělat z jednoho panáka kozácký vodky. Baturix 20 kusů, Hematolex 2 balení, Pentachlor 30 kusů. To je všechno? Jo, Lastex není. Ale to přece... Já už vážně nic nemám. Ale slíbil jste, že... Leda, že by... Čáry, máry, fuk, která pak ručička? Ne, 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 netrapte mě, Petře.
Není mi dneska nějak dobře. Voilà. Jenom jedna? Jo, jsou úplně vybrakovaný. A řekněte panu manželovi, že by měl ubrat. Já vím, já mu to taky říkám, ale děkuji vám, Petře. Jo, rádo se stalo. Jsme tu pro vás, naschle! Naschledanou! Petře, počkejte. Já jenom... Kdy zase přijdete? Můžu s váma mluvit, paní Lukašová. O čem? Vy si asi myslíte, že jsem úplně blbej, že jo? Ne, to si nemyslím. Já už v tomhle oboru nějaký čas dělám, takže některé věci poznám. Na vás je to, paní Věro, vážně děsně vidět. Ale to je jenom po tom včerejšku. My jsme s manželem trošku... Já vůbec nejsem zvyklá pít. To vůbec není pro manžela. Dejte si na to bacha, paní Věro, opravdu. Petře, já vás prosím. Já to manželovi pořád říkám, že musí přestat. Ale ono to nejde najednou, to přece víte. Vy zase pojedete v pátek, že jo? Ach jo. Děkuju vám, Petře. Děkuju. Ahoj. Ahoj. Počkejte! Tady. Děkuju moc krát. Pane, to je moc. To je dobrý, díky. Lenko! Mám to! Fakt? Woo! Tak vidíš. Skvělý. A já mám pro tebe taky jedno překvapení. Zařídil jsem ti přes prázdniny kurzy angličtiny. V Londýně. Co je na tobě fantastickýho? Nevím. Jak se dokážeš radovat i ze štěstí někoho cizího? Jak cizího? Víš, co mě mrzí? A? Že tě taky nevzali na vejšku. Ještě, že nemusím na vojnu. I když k mámě do laborky to je horší než k tankistu. Hele, tebe vezmu na vejšku a ty jsi jak moroz. Ale ne, já mám radost, ale teď víš, co to znamená. Nevím. Půjdu do Prahy a uvidíme se jednou týdně. A všechny Pražandy se na tebe vrhnou. A ty propadneš z pustlýmu životu. No právě. Pusu ti dám, já půjdu tam a ty tam. Bye, bye, baby, bye. No. Počkej, já stívám. Bye. Já šlapu po mraku. Tak nezašlápni slunce. Jo, já dám bacha. To by byla škoda. Martino, já jsem ti něco neřekl. Co? Táta mi zaplatil jazykový kurz na celý prázdniny, do Londýna. Ale já tam nepojedu. Nejdřív Londýn, pak hned Praha. Samý hlavní města. Já teď nechci. Ale ne, asi bys měl jet. Ne, fakt ne. Leda, že bys jela se mnou. Zbláznil se.
Prosím tě, kde bych na to vzala? Řeknu tátovi, aby to zaplatil i tobě. Milane, tvoje šílenství začíná být nebezpečný. Prosím tě, proč by to dělal? No, prostě... Prostě, protože mu to řeknu. Ale i kdyby, abych to asi nepřijal. Proč ne? Vždyť neví, co s penězma, pro mě by to udělal. Prosím tě, ty to necítíš? Vždyť je to takový blbý. Dobře, tak ať nám ty peníze půjčí a my mu je potom vrátíme. No jasně, už tam si vyděláme. Budeme po večerech třeba chodit mejt nádobí, to je přece OK. A uděláme si oba first certificate. Martino, teď se tam nepojedeme válet k moři. To by bylo krásný. Strašně krásný. Beautiful. Nice. Fine. Superb. Splendid. Excellent. Wonderful. Marvelous. Pretty. Já už nevím. Jsi lepší. Martina Lukešová, je to dcera toho? No, toho. Dáš si taky? No, že bych zrovna týhle rodině chtěl platit dovolenou. Nezapomeň, že ona tě nezmlátila. Pozor, on taky ne. Jasně, já vím. Myslel jsem... Hele, tati, ona ti to chce vrátit. Dokonce na tom i trvá. Neříkej, že by to byl pro tebe takový problém. Finančně ne. To je pravda, ale... Jo. Já vím, o co jde. Chovám se k tobě tak blbě a přitom po tobě něco chci. Jak to být? Ne, je to pravda. Chceš mi to prostě vrátit, chceš mě ponížit. Tolik o to stojíš. Jo. Tak jo. Já jí to teda zaplatím. A nemusí mi nic vracet. Ale Milane, pozor. Víš, co myslím? Jasně. Aby nebyl nějaký malé. Jasně, díky. Hele, napadlo mě, že už jsme si dlouho spolu nezahráli tenis. Že bychom si zase někdy dali, co? Tak někdy určitě, jasně. Ale není to povinný. Já vím, promiň, já musím volat. Ahoj, Milane. Tak co? Fakt. To je skvělý. Hele, ještě jsem se vzpomněla na jedno slovo. Georges. To zní co? No, teď už jenom, jak to říct mámě. Ale to nějak půjde. Tak jo. Jo, I love you too. Bye. Ahoj. Tak po celém baráku nejsou roztoky. Nešil týdek, dáme si pauzu. Zítra musí být ty vzorky hotové. Já ti řeknu, že s tebou je fakt radost pracovat. Ty by si uštvala i vola. Když nebudeme mít vzorky, tak nedostaneme odměny. A víš ty co? Tak zavolej řediteli, že Chrástě ty roztoky nepřivez. Ať to zařídí. To ne, to nejde. To by bylo blbý. To snad není možný. Tak Chrástě na to dlabe my to odsíráme a ty ho ještě kreješ. Co vůbec chceš? Tady je nějaký vedro, ne? Nemůžou to být návaly? No, můžu. Ahoj. Ahoj. Ježišmarja, pano. Co to tady děláš? Kolikrát jsem ti říkala, abys tohle to nedělal v obýváku? Něco se děje, maminko? Ne, za pár hodin bude ten večírek, já nemám vůbec nic připraveného, nevím, kam dřív skočit a ty si na stole, ze kterého ty lidi budou jíst, lepíš botu? Tak kdy tady mám snad noviny, ne? Mami, chceš něčím pomoct? No samozřejmě, že chci. Musí se umít záchod, koupelna, vytřít podlaha.
Tak snad koupelnu jsem měl v sobotu, ne? Ano, tak se tam podívej, tak se tam laskavě podívej. Tati, já bych s tebou potřebovala o něčem mluvit. Vlasy na hřebenu, zubní pasta, tvoje vousy v umyvadle. Povídej. No, táta. Není pravda. A čí jsou tady ty spoděhary? No čí jsou tady ty spoděhary? Mami, ty jsou tvoje? No. Kruci, no a teď si slepím prsty ještě. Holka, já nevím, jestli teďka je vhodná chvíle. Já bych mu to potřebovala říct co nejdřív. Ty jsi obral? Tak slyšíš? Tam se kem, jestli jsi ho bral? Nebral. Asi jsi ho vyleštěla, jak tady pořád všechno pingluješ. Prosím tě, přestaň tady lítat jak motorová myš a pojď si sednout. Martina má problém. Co? Sedni si. Co? No, mohla by jet s mladým Rokitou do Anglie na jazykový kurz o prázdninách. Starý Rokita by to zaplatila, Martina by mu to časem vrátila. Říkám to dobře. Jak vrátila? Z čeho vrátila? Vždyť ani nic nevyděláváš. My bychom tam třeba měli nádobí a po prázdninách stejně musím začít pracovat. Hele, Martiku, a kolik by to vlastně stálo? Asi 20 tisíc. To víš, jak dlouho bys to splácela? Kolik si myslíš, že dostaneš plat? No, upřímně řečeno, Martino. Taky se mi moc nelíbí, že by si směla půjčovat zrovna od tohohle člověka. To absolutně nepřichází v úvahu. Absolutně. Víš, jak by naše rodina vypadala? Že jsme horší než nějaký vyžírkové. Že si tě ten kluk snad vydržuje, nebo co? Že to bys byla tomu panu Rokitovi zavázaná. No to přece nejde. To snad sama cítíš, ne? No, že to nejde. Věro, tak to už. No co už? Jo, tak je to tak cítím. Prosím tě, Věro, teď je to hodná holka. A upřímně řečeno, poslední dobou ty seš to. Ale já vím, no tak jsem trošičku přetažená. To snad samozřejmě jsem přetažená. Lukášovi! Jste doma, Lukášovi! Co je? Jardo, mám špatný zprávy. No, to se zrovna hodí. To je kozácká vodka, jak jsme ji pili posledně. Co je s ní? No tak už ji prostě příště pít nebudeme. To jakože příště přineseš něco lepšího? Ne, jakože to je hrozný dryák, pašovaný, s vysokým obsahem metanolu. Prosím tě. V domově seniorů se tím přivotrávil nějaký dědek. A potravinářská inspekce má hlášený další případy. Ježiši Kriste, teď my máme tu vodku připravenou na ten dnešní večírek. No tak tomu dávejte rovnou slepecký, hole. Ale fakt, je to hrozný svinstvo. No ještě tohle. Jo, Járo, myslím, že bys měl z té špediterské firmy rychle vypadnout. Pane Bože, to je zase dnes. To je dneska den. Je to jediná práce, co mám. Já vím, no, je mi to líto. My jdeme Věrce pomoct přípravou. Aby na to nebyla úplně sama. No, totiž manželka zrovna ještě není momentálně moc... Ahoj! Ahoj! No to je ale překvapení. Ne. Jo. Ne, no tak to jste mě udělali velkou radost. Pojďte. Pojďte honem dál. Všichni vás tu vítáme. To je báječný. Tak pojďte. Tak, na naši inteligenci. No, spíš na vaši, hoši. Jo, že jste se jako jediný z nás šesti debilů dostali na vejšku. Ne, jestli nejsme největší debilové my dva, že se do té pakárny ženeme. Andreo. Hele, co vy dva? Stará láska zrzeja. Oni ti mobil. Tak to vy? Ano? No, čau. A volá vysoká škola. Okamžitě si nastupte do prvního ročníku. Prázdniny byly zrušeny. No, jo, už tě slyším. Ne,
Počkej, ale to přece... Milane, ty nevíš, jak to u nás vypadá. Mama je úplně vydeptaná. Tata má furt jenom tu brigádu. Milane, mě to taky mrzí. Hele, počkej, takhle po telefonu je to blbý, nemůžeš přijet za mnou? Svinský život. Milane, to není žádný svinský život. Ne, já fakt nemůžu. Milane, opravdu to nejde, já musím tady mámě pomoct. Tak jo. Tak čau, ahoj. Prosím vás, já bych si dal jednu vodku. Andreo, co ti je? Něco ti přijde přes nos? Ale ne. Nějaký problém? Srdeční. Kdyby jenom to neblbní. Doskočil! Nazdar, šopine! Nazdar. Kdo to je? Ale to je takový virtuos od nás ze satelitu. Aha. Co je to za puberťáka? Ale to je sousedovic kluk od nás ze satelitu. Dělej, že to nevidíš. Ale ty holky, ty by nemuseli být marný. No. Chceš do toho jít? No, co? Tak jo. Hele, Aleši, a co vlastně slavíte? No, tak tady s Milanem jsme se dostali na výšku, tak to tak zapijíme. Přisednete si? No, jestli můžu. No, tak pojďte. Takže jeden, dva, tři, čtyři, pět kafíček, dobře. Já ti pomůžu. Ne. Ha, ty už půjdeš na kutě. Říkal jsi, že dneska může být, když je to babská jízda. No jo, ale to už je teda hodně díl. A dneska se můžeš umýt úplně sama. Co? Hele, táto. Dobrou. Tak šup. Ale když už seš tady, tak se s ním aspoň pozdrav, ne? Prosím tě, co bych tam dělal, když je to babská jízda. No dobře, ale tak tě viděli, tak se s ním aspoň pozdrav. Když je to strašně nespolečenský. Podívej se na Martinu, jak se snaží. Aspoň pro dnešek nedělá problémy. Tak tady nestoj jak bambula. Věro, prosím tě, nemluv se mnou, tak nejsem malej Jarda. Ale chováš se tak. Jardo, vynech pro tentokrát Slávii. Jaký jsou ve vládě idioti? Teď ani nevím, jak ta Slávie hrála, když nemáme televizi. Dobrý večer. Život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jak voda a smrt je jako... Co chceš, jak to? Ale kdybych to byl věděl, tak bych se byl přihlásil na střední konzervatoř, nebo vysokou. To by ti stejně bylo předplatný. Myslím. Stop, bro. Pánové, čau, kam jdeš? Kam jdeš? Moc je. Čau. Čau. Slečno Lukášová, prosím vás. To krabicové víno je sice výborné, ale neměla byste tam náhodou kapku něčeho ostřejšího? Asi ne, vidíte. Ale jistě, ne to bude. Díky. No a přitom, já bych ten trávník chtěl mít takovej, no, jako na fotbálek. Nevíte náhodou, jak hrála Slavie? Slavie. Jaroušku, to přece tady paní Veselou nemůže vůbec zajímat. Ale já to náhodou vím. Bohužel prohrála 4-2. No vidíš. Co je? Krista. Ty jsi to Martině neřek. Prosím tě, kdy? Díky. Dovolíte, dejte se. Promiňte, o nic nejde, já... Nedáte si radši nealkoholický pivo? Já jsem netušila, že tady máte prohibici. Ne, to ne, to já jenom, že ona není moc kvalitní, tahle vodka. No tak víte? Já si ji dám do džusu. Ne, počkejte. Jak bych to, víte, ono je to takový levný pití a my bychom to pro návštěvy neradi dávali.
Tady Martina to přinesla omylem. On manžel vtipkuje. On je takový žertář. No, dejte si víno, to je z obchodu. A ta vodka to jako není z obchodu? Je, samozřejmě, že je. Jaroslave, prosím tě. Není. Není, protože je to takovej pašuňk, Bůh ví jaký. Jedovatej. Jo, jedovatej. Jo. Pro Krista pána. Ale všecko je úplně v pořádku. Vůbec nic se neděje. My jsme to akorát právě dneska zjistili a Jarošek vůbec nic netušil. Prosím tě, nevomluvuj. Můžou být rádi, že jsme pro mě dali. Kdyby to už budete jako malým Náš virtuos má zase novej objev. Tak on si nedá pokoj. No tak půjdem, ne? Naschledanou. Ale kam tak spěcháte? No, byl to krásný večer. Takový zábavný. Já koukám, že už mě přijel manžel, takže taky musím. Naschledanou. Děkuju vám. Dobrou. Děkuju, naschledanou. Naschledanou. Mami. Co chceš? Jenom jsem ti chtěla říct, že do žádný Anglie nepojedu. Milanovi už jsem to řekla. A do té práce k tobě teda nastoupím. Moc poděkovat, paní Lukešová. Za co? Za co? Co se stalo? Za těch 10%, co mi strhli z platu. Byl jsem na koberečku u pana ředitele. Já jsem ale u ředitele vůbec nebyl. Já vím. Vy jste jenom celý den dělala na celý barák, vyrval kvůli těm roztokům. Ne, to já jsem a to mám za všechno, co pro vás dělám. Petře, já vás naopak kryla. Petře! Co je? Už zase hoří? Něco horšího. Zatkli Fista. Ráno se to krásně dá, rozednívá. Nemusí bdít po noci. Se vášky,
osudů kutálí, bůh ví, kde po světě v podivné ruletě.